Díky zhoršující se epidemiologické situaci město Ústí nad Orlicí ve spolupráci s místním oblastním spolkem Českého červeného kříže od 30. září znovu spustilo nákupy pro osoby v karanténě. Obdobně jako v jarních měsících se tak rozhodli pomoci zejména osamělým lidem v karanténě, kteří jsou odkázáni na pomoc ostatních. Probíhá to tak, že osoba v karanténě kontaktuje přes telefon pracovníka městského úřadu odboru sociálních služeb. Tam si zadá nákup. Objednávky se přijímají v pracovní dny od 8 do 10 hodin. Mléko chcete ve flašce nebo v krabici, trvanlivé nebo čerstvé? Trvanlivý, tak 3. Polotučná. Lidé nejčastěji objednávají základní potraviny, jako je pečivo, ovoce, masné výrobky, sýry nebo jogurty. Během týdne to jsou nákupy v řádech jednotkách. 7 až 10 nákupů za týden. Následně se požadavek elektronicky odešle do prodejny, kde se vše připraví. Náš pracovník zajede pro ten nákup, vyzvedne ho zabalený, připravený v tašce, předá ho klientovi za dveře, tak aby v podstatě nedošli k žádnému kontaktu. Prozvoní ho mobilním telefonem nebo zazvoní na zvonek. Nákupy se rozváží odpoledne mezi 14. a 18. hodinou. A následně my vystavujeme klientovi fakturu tak, aby nedošlo do opravy k žádnému kontaktu mezi pracovníkem a tím klientem, který může být potenciálně nakažený nějakou infekční nemocí. Tuto službu mohou využít zejména osamělé osoby v karanténě. Nákupy jsou poskytovány pro lidi, kteří bydlí na území města Ústí nad Orlicí. To platí i pro městské části. Bližší informace včetně telefonního čísla určeného pro objednávku nákupů najdete na webových stránkách města Ústí nad Orlicí.